Poslední otázka školek, nevím, jestli je to už třeba pro územní řízení, ale přijde mi, že to bylo tak hodně odbyté, myslím si, že by to mohlo mít souvislost s EU a ty kapacity v těch školek jsou v současné chvíli výhledově vyčerpány a myslím si, že postoj investora, že v případě zájmu otevře u soukromou školku asi úplně neřeší tu situaci. No, takže... Děkuji ještě mateřským školkám. Jestli odpoví pan inženýr Solák. Já mohu jenom zopakovat to, co je tam uvedeno v tom doplňku dokumentace, že s těmi mateřskými školkami v době, když jsme to zpracovávali, tak byla prognoza taková, že v roce 2020 budou ty stávající školky naplněny a že investor nabízí teda možnost zřízení toho privátního zařízení pro předškolní děti s výstavbou školky se neuvažuje. A co školy? Se školami podle dostupných informací není problém. Tam, co jsme zjišťovali, tak prakticky všechny ty školy mají rezervy. Jedna z těch škol dokonce pronajala část prostor. Takže hezký večer. Dovolte, aby se představila. Jmenuji se Marcela Plesníková, jsem zástupkyně starosty a mám v kompetenci školství. Takže asi tušíte, kam bude směřovat moje otázka. Protože vy jste tady zmínili, že kapacita školek bude naplněna kolem roku 2020. Odkud máte tyto informace? Pokud vím, tak nikdo z vás na odboru školství nebyl, aby si zjistil dané skutečnosti. Proběhlo to v rámci doplnění té dokumentace. Co se týká základních škol, ano, jsou tam určité volné kapacity, ale volné kapacity jsou na velké ohradě. Takže bych byla velice ráda, až ty byty budete prodávat, tak abyste těm nájemníkům sdělili, ano, máme pro vás místo na základní škole, ale na velké ohradě. Protože v těch spádových oblastech ty školy máme plné, anebo budou plné, že v tom okolí je, jak již tady byla zmiňována zástavba a ty byty budou hotové, to znamená ty děti, ročně tam máme přírůstek 250 dětí, nám ty školy obsadí. Takže děkuji. Tak děkuji, já se poprosím, pane ředitele Souka, aby těm školám vyslala. A k tomu Brexitu, prosím. Jako otázka na Brexit je jistě velmi vhodná na nás, kteří jsme co chvíli v Anglii. Já osobně se nedomnívám, že by to Brexit mohl nějak ovlivnit, ale samozřejmě moje kompetence v tomto oboru jsou minimální. Pokud jde o ty školy, školky, vycházeli jsme, jedna, která pro nás dělal průzkum, pan doktor Gregár, a jednak jsme vycházeli z veřejně dostupných zdrojů a dospěli jsme k tomu, co je uvedeno v doplnění dokumentace. Ty veřejně dostupné zdroje, internet samozřejmě,